and gentlemen, we will continue with junior class today. Dámy a pánové, pokračujeme se soutěží určenou pro juniory. Jako prvá na start první listině za Českou republiku. For Czech Republic is first on the start list. Kateřina Růžičková, London. Celkově 20 trestných bodů, 69, 92, 69, 92 and 20. In a minute, Eliza Kulakova, Bulgaria on the start. Startuje nám bulharská dvojica. In total 75-12, celkově 6 trestných bodů, čas 75-12. Germany, Mika Roth, Kabutu. Německo právě teď, na startu.
240, bezchybnej za čas 72.40. Polona na start now, Impala Riding, ridden by Natalia Sidou. Polsko! Total 78, 16, celkově 9 trestných bodů. Denmark on the start, Katsi Duel, written by Caroline Sandbuge. In 76-96, tři trestné body, čas 76-96. Czech Republic, Česká republika, Rozálie Pichertová, Cupcake. Thank you.
So sorry to say it, Raider has to be eliminated due to second refusal. Takže bohužel dvojice vyloučená pro druhou neposlušnost koně na parkouru. Again, start now, Cash, Hanebo Die, Maďarsko. Thank you.
Celkem 18 trestných bodů, 75-49 byl čas. Startovat bude opět za Českou republiku Emma Sofia Španko a Consul Czech Republic on Star. Bez signálu zapisovala 3 trestné body za čas, čas 76-79. Germany, Paul Fischer, Chintari LP, Německo, Deutschland jetzt. Čtyři trestné body za čas 77-57. Polsko a Natalia Štefánská a Castello jsou dalšími startujícími. Polo na start. Like an eagle with a little, there is a bird of gold, so I'm going
Plesivné jízda čas 72.70 pro polskou jeskyni. Henry Greve a Zora za Německo. Germany on a start. Celkově 15 stresných bodů, čas 76.58 sekund vteřiny. Viktor Skutecký a Nena Šantizet za Českou republiku jsou dalšími startujícími. Czech Republic. Toto 75-78, celkově 6 trestných bodů, čas 75-78. Leáč Tenier, Radiháza, Etelon, Hungary, Maďarsko. Something to do. You're in the middle of the top. I'm not sure. I'm not sure.
flows in total 77 self-esteem, celkově 12 trestných bodů, čas 77.33. Jasíny, Ivo Meč, Hungary, Maďarsko. In total 74-71, celkově 13 trestných bodů v čase 74-71 nazbírala maďarská dvojice. Germany, Teresa Hessler, Die Linta Blue, Německo. Central Pill 76-35, celkově 7 trestných bodů, čas 76-35, zapisuje Tereza Hesla. A já mi tě, Vápko, Pecína, Bulharsko, Bulgaria, na start. Thank you.
77, 61, 8 trestních bodů, 6, 77, 61. Česká republika, Kventina a Karolina Jilková. Czech Republic, on start. Falsing total 75-21, celkově tedy 14 trestných bodů, čase 75-21. Italian the start, now Ludovica Lobosco, Oberon van de Berg. Italia. A je to čtvrtá dvojice do rozeskakování. Posouváme se dál, start první listinou za Bulharsko, Bulgarian start now, Karino Milko Košev.
73 in 76 91. 23 trestných bodů, čas 76 91. Posto Polon Victoria je náš Porkos. Jedenáct trestních bodů, čas 76-82, zapisuje polská dvojice. Vizarakis, Cashflow, Hungary, Maďarsko. In 74-42, celkově 5 trestných bodů, čas 74-42. Anna Klára Pataky, Lenard, Hungary, Maďarsko. Thank you.
prosíme majitele Chevroleta Česká republika, poznávací značka 7P85497, aby si přeparkoval na parkovišti k tomu určené brání výjezdu ostatních vozidel. Majitel Chevroletu, poznávací značka 7P85497, si přeparkuje brání výjezdu ostatních vozidel. Děkujeme. Startovat bude za Českou republiku Jimmy a Emma Seláková. Czech Republic. Celkově 33 trestných bodů, 94-43 zapisovala Emma Seláková. Tesaleny Tillmann, Deutschland, Germany, Německo, Konzerno BA.
Falls into the 8307, celkově 18 trestných bodů, čas 83.07. Czech Republic, Česká republika, Karolina Šťastná a Ikar Doha, právě teď na startu. Celkově 9 trestných bodů, 78-63 byl čas. Kofiji a Kateřina Ružičková jako další za Českou republiku. Czech Republic na start. Sorry to say, Trader has to be eliminated due to second refusal. Dvojice vyloučená pro druhou neposlušnost koně na parkouru. Eliza Choláková, Jessica from Bulgaria. Bulharsko právě teď na startu.
falls in 73-33. Bohužel chyba na poslední skoku, čas 73-33. Katia Čenge, Kiš Gergej, Mašo, my ještě skáčeme. Don't start, please. Not. Schengen, Kishgegei, Karina, Hungarian start now. Jump off in this competition, dámy a pánové, za 5 minut uvidíme rozeskakování této soutěže. Go again, you know I'll
Jsme připraveni pro rozeskakování v koloběžky, již první za Německo, Caboto a Mikarot. Germany on the start, now as first for a jump off.
36, 39, ve signech je čas 36, 39. Hungary, Nanabodaj, Cash. Majersko. Čtyři presné body, čas 36, 46. Polsko a Natalia Štefanská, Castillo, Poland na start. Čtyři trestné body, čas 34, 82. Second place so far. Ludovica Lobosco, Oberon van der Berg, Italy, one start as last in jump off. Jako poslední startuje italská dvojice v rámci rozeskakování. Čtyři trestné body, čas 37.02. Ladies and gentlemen, in few minutes you will see fresh doing ceremony of this competition. Dámy a pánové, za malou chvíli, pár minut, uvidíme dekorování v rámci této soutěže.